může rozběhnout proti Procházkovi. Ještě přihrává krásně na Prozřeny, je to gól. Zlín vede 1-0 a prosadil se kapitán Petr Jiráček po nádherné přihrávce Poznana. Řekl bych, že málo dočekal. Myslím si, že tohle provedl fantasticky, protože balón takovou pomalejší pozici balónem dal prostor hráčům, aby se dotáhli. Řekl bych, že částečně naslepo do toho nebezpečného prostoru vyslal přihrávku, kterou si Jiráček tím pohybem prostě ten prostor našel a zakončil bravurně. Celý závodníci Baníku naprosto nečekali, že by právě Poznan dával takhle přihrávku a nechali Jiráčka vlastně neobsazeného do druhého vápna. Myslím si, že většina lidí si tady myslela, že Poznan bude střílet a tak nějak, že už vytlačen nebo nevím, že Čafič. Brazo, zacentrovat a nyní se rozhodl Jiráčkovi, který potvrzuje, že dokáže dávat úplně boli a to, co rozhodně nechce za dovolství. Ukázka se jí uvěří, že to není žádný kapit. Teď se na zadní kytku dostal skvěle přes řadku. Počítal s tím, že by tam tak Křapka jenom posunul ten balón a byl to Kucha, který byl tam v tom souboji později, co ani ze skluzu se nezvládl zachytit vlastně pohyb Jiráčka, který počítal s tím, že by někam balón mohl dopadnout. A dobře mohl na tom momentu také